Dobrý večer, tak já jsem tady sám, Dáda tady není. No, divadlo se obecně hrozně špatně jako popisuje na fotkách, je samozřejmě lepší to vidět, vždycky to představení, a tak já se teda o to pokusím a měl jsem pocit, že je to nějak výtvarně zaměřený, tak jsem to vlastně zkusil propojit s Dádou Němečkem, což je teda scénograf můj dlouholetý a dlouhodobu spolu děláme představení, přičem jsme vytvořili nějaký jako způsob divadelního myšlení nebo nějakou divadelní metodu, na který to budu dokumentovat, což nebude možná úplně záživný, ale třeba zajímavý spíš. Tak tohle je Dádův náčrt, vlastně k našemu prvnímu představení A malá prasa, na kterém jsme se potkali, kde jako začal vznikat nějaký ten koncept, jak my to máme rádi. Tak v takové jako čistotě a jednoduchosti, jenom bílý plátno a židle a dva stoly, to byly takové dvě povídky Ištvána Erkenyho. Tady už je to potom jako takový, to se počítá jako jedna fotka, samozřejmě to jako realizovaný tady. Tady to vidíte s nějakýma projekcemi, jakoby já tam poprvé vznikal ten, my tomu říkáme jako otevřený systém, že vlastně ta scenografie není výtvarnou složkou, ale je to vlastně takovým, je to jako otevřený systém, který vybízí herce od začátku k nějaký hře, je to vlastně spíš jako návod k inspiraci, aby ta scenografie byla od začátku zapojovaná, čili všechny ty složky, třeba světla, zvuk, se snažíme mít hnedka od začátku zkoušení, oni ve směsti představení jsou autorský, tohle představení pan Nula o zakladateli české kinematografie Janu Kříženeckém. Tady vidíte, jako, že to je ze 4 rámů jenom vlastně a 4 sedaček, kinov sedaček a vlastně v tom je jakoby ten princip té hry, že se hledá, co ty jako jednotlivé prvky můžou dávat dohromady. Vždycky se snažím, aby herec byl ten, který zdivadelňuje ty, řekněme, technické prostředky, jako třeba zářivka. Vlastně teď jsou třeba kluci v inscenaci kopie, jsou v nějakém non-stop kopicentru. To se moc nepovedlo, tohle představení, to mělo jenom 2 reprízy. Čímž mi dneska teďka došlo, že to vlastně naplnilo ten název kopie docela. To je taky z toho představení. Zase jako jenom stůl vlastně a nějaká průhledná deska. Pak nám to začalo připadat trošku moc jako vlastně estetizovaný celý a málo napojený na realitu, tak při dalším představení 1203, aneb Není mi smutno, což byl takový vzpomínkový představení na dětství v 80. letech. Ty představení jsou vlastně autorský. Já mluvím hodně rychle, ale já jsem tak zvyklý, abych to půl stíhal vlastně. To je to představení 1203, kde se to odehrává v tom autě a kde jsme strávili teda hrozný času na autovrakovišti a furt jsme hledali nějaký komponenty, které teprve vlastně v hlavě diváka se spojou do jízdy autem nebo tak. Tam Milan Cechcika říká, že má dát Radiohead a ty tam zněli celou dobu v tomhle představení 1203. To je ono, to je vlastně zase nějaký náčitek, kdy hledáme ty základní prvky, které dáme hercům hned na začátku jakoby toho zkoušení k úvaze a k tomu, aby jsme s nima vymýšleli. A vlastně jde o to, že to jakoby, že by ta scenografie měla být natolik propojená, že bere do hry diváka, který si potom vlastně dotváří tu výslednou představu. Jo. Tady jsem chtěl dokumentovat, že na těch zkouškách je jako zásadní vliv a že teda já jsem navíc ještě většinou víc na jevišti než herci a že vlastně jako při nich se to všechno tvoří. Jo. Ty herci jsou většinou už unavení z neustálého umění konceptů a nápadů a tak se nám spíš já, to je brněnským hádivadlem. A že jenom jsem chtěl říct, že toho diváka se jako bere do hry v tom smyslu, že vlastně se pod něj vyžaduje ta imaginace, která dotváří teprve ten reálný prostor. Že na těch zkouškách se snažíme, to je třeba představím drama v kostce, vymezit prostor, tady jsou nějaké dveře, se kterýma se hraje, který tam má jako spoustu vlastně různých funkcí, ale vlastně se dotváří to, co ty dveře znamenají a hlavně ten průchod těma dveřma až v hlavách diváků. A my potom máme pocit, že i ty diváci mají radost, že vlastně v sobě objevili nějakou míru kreativity a jsou vlastně za to rádi. Jo. To je taky představím drama v kostce. Tady je zvukař Ondřej Cihlář z divadelní skupiny O 105, o který bych to spíš býval, kdybych věděl, že to vlastně nemusí být až na to výtvarno tak napojený. Tady jsem chtěl dokumentovat, že je dobrý, když je plný sál diváků. A hlavně, když ty diváci se potom přesunou na pár, což je vlastně takový další náš jako leitmotiv, který je zosobněný v hesle divadlo je vždy něco mezi barem a estetickým tvarem. Což je vlastně pravda, protože divadlo nikdy není jenom jakoby jednostranný přenos informace, nejen z dělení, ale především z dílení. Jo, jeden teatrolog to pojmenovává, že divadlo je vždy něco mezi hospodou a estetickým tvarem, čím chce teda dát najevo, že i to pobytí v tom jednom prostoru diváků a herců vlastně vytváří tu živost toho divadla a určitou jedinečnost, po kterými se teda snažíme jít, že vlastně ten divák je pro nás jako hlavním tématem. A tady v tom představení Drama v kostce je dokonce jako právě to, že divák je nutnou složkou toho představení, že divadlo by jinak nevzniklo, kdyby prostě diváci neměli otevřený oči a uši, kdyby to nevnímali, tak by vlastně nevzniklo a tohle představení je teda přímo o tom. Tady jsou zrovna herci nakombinováni s takovými figurínami. A no. Tohle představení Nic nás nezastaví o inspirovaný vlastně pražskou firmu Messenger, to je jejich firmní heslo, Nic nás nezastaví. Nám to tehdy tak připadalo i tak jako životně.
celá ta scéna je vlastně tvořena green screenem jenom, na který se v televizi klíčuje dneska, a tak to i zase mělo být tady to zapojení toho diváka, který si vlastně klíčoval představu těch jednotlivých částí Prahy, ve kterých se to odehrává. Tohle je představení v Davidském divadle Černá díra. Tady naopak ten prostor je hrozně konkrétní oproti tomu zelenému abstraktnímu, protože se tady hrálo právě jako vlastně s tím, jak se drtí čas a prostor postupně v takový časový smyčce, tak tady je záchod, který tady na té fotce není vidět, ale ještě tam je tamhle vstup na pumpu a tamhle zapadem jako vchod, a vlastně postupně to ztrácelo logičnost toho, že postava, která odejde, musí nejdřív přijít, a objevovali se ze záchodu a tak. Prostě na to je potřeba dojít, no, asi jako. No, tamhle u pumpy opřený technik divadla Davidského, Petr Koutecký. Tohle už je z představení v Hádivadle brněnským Indián v ohrožení, to je představení na téma teorie relativity, respektive na téma toho, jaký velký zlom to vlastně znamenalo ve vnímání času a prostoru. My jsme se vlastně teda od těch rámů posunuli s Dádou tady k těm hrátkám jakoby s divadelníma možnostma času a prostoru. A tady to docela vyšlo, kdy vlastně celý ten prostor se, je to celý o čase a prostoru, a on se postupným zakřivováním tady vlastně vytváří prostor vlaku jenom z takových základních elementárních divadelních prostředků, což je praktikábl a paravány, a je to ten Einsteinův laboratorní vlak, nebo jaký ten Einsteinův jako důkazový vlak, na kterém všechno dokazuje, ve kterém je 6 takových podivných postav, který jedou, a vlastně ten vlak se snaží ukázat tu, je to prostě relativistický představení, jakoby, no, kde nejsou moc jasný, důležitý ty charaktery, ale ty časové a prostorové změny, které tam jsou. No, máme tam v závěru takový efekt, o kterém jsem chtěl mluvit, že hrozně jednoduchým prostředkem vlastně jenom, to asi tady budete znát, ale že jenom vlastně taková bílá čára promítnutá a postupně ohnutá do dýmu vytvoří vlastně ten ohyb paprsku, na kterém Einstein 1919 nakonec dokázal to, že ta teorie relativity platí, tak tím to končí, tak si na to zajděte prostě na ty představení. To je to taková rozvánka. Tak děkuji moc za pozvání.